Bock, Bock. Die Shell? Jeden je dole, jo? Na pravý straně. Tady ještě jeden. Nice. Pěkný. Ty pičo. Jako dostal na šupno z toho automatu, kámo. Ty vole, jak to, že to vole, mě to nepřečetlo kill, ty vole. To nevím. Já ho nemám, teda. Ty vole, jestli někdo ten, jak se osundal selfko a já jak jsem střílel to, tak jestli se nedavnul tam toho jakoby a nedodělal tam to, bylo, nevím. No tak to bychom museli být, tak bychom sami dva kily. Ale 15 litrů, koupíme si něco. Kup pivo. A pojď na selfko si dát, ne? No tak, tak ještě vole, prolutíme, ne? Mám pustit? Jo, pouště, pouště. No kámo, tam ještě jeden type, já jsem to úplně viděl, ty pičo, fakt jsem to viděl, že tam bude. Říká pryč, jo, dolů, skákal. Poslal ještě granát. To je on. Poslal do štítu jedno. Jeden down. To je mrtvej. A kde vidíš? Míří na mě, míří na mě. Pojď do mě, označí mě. Vyskočili ven, kámo. Jsou dole teda, jo? Jo. Je venku zase, jo? To je úplně. Dostal ještě granát. Odrejbo tady někde, ne? Ještě jeden vzadu, no. Tady mi. Vlevo, kámo, vlevo. Další je mínu, vpředu, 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 vpředu. Mámo, nice. Kámo, nádherná hra, tohle to, čum, čum ty killy. To si natočím tohle, kámo. Bylo to jako i synchronizovaný, víš, bylo to fakt dobrý, ty pič, fakt. No, no. Ty vole, ty máš na ovladači ještě o 300 víc damage než já, pěkný. Proč ne? Ty pičo. Fakt jsem nějaký unešený z té hry teď.